Už jako dítě byl Brown mnohem větší než ostatní frederická mládež, ale jeho matka ho naučila, aby toho nikdy nezneužíval k zastrašování či šikaně. Pocházela z hrdého rodu pastevců a věřila, že skutečná odvaha nespočívala v tom, když někdo pomocí síly dominuje, nýbrž když chrání ty, kteří to potřebují. Když byl Brown ještě chlapec, ledový obří zmasakrovali sousední kmen. Ten kmen dlouho napadal stáda Brownova lidu, ale jeho matka neváhala vyrazit napříč celou tundrou, aby pomohla přeživším. Vzala sebou kožešiny, potraviny a zásoby léčiv. Zpočátku Brown nechápal, proč by pomáhala rivalům, ale když její činy zachránily spoustu životů, stali se z nich spojenci na celý život. Nakonec pochopil, co tím jeho matka myslela, když říkala, že celý lid Freljordu je jedna rodina a od onoho dne se zapřísáhl, že tuto rodinu svede dohromady. Jak Brown rostl, vyšlo najevo, že je jedním z uctívaných ledorozených, ačkoliv jeho síla a schopnost odolávat živlům byly legendární i na jejich poměry. Stal se místním hrdinou. Zachraňoval děti, které spadly do ledových strží, pomáhal zatouleným poutníkům ve vánicích a chránil rodiny před hladovými divospáry. Kdekoliv se objevil, lidé věděli, že dorazila pomoc. Stal se postavou naděje, známou díky své živosti a smíchu a tomu, jak snadno si dělal přátele. Brown si nakonec uvědomil, že jeho zapotřebí i mimo jeho rodná údolí a tundru. V slzách se rozloučil se svou matkou a vydal se na cestu po Freljordu. Za ty roky se o Brownově slavných skutcích a dobrých činech rozšířil bezpočet příběhů. Zatímco na většině byly alespoň zrnko pravdy, začaly být čím dál více přitažené za vlasy a mytické. Například legenda o tom, jak za jedinou noc posekal celý les pouze holýma rukama, nebo jak během výbuchu sopky zachránil odlehlý statek tak, že ho celý zvedl a přemístil do bezpečí. Nedávnější příběh vyprávěl o tom, jak Brown našel svůj obří štít s beraní hlavou. Podle toho příběhu to byly dveře od očarované skrýše, vykované v pradávných časech a zasazené do hory. Brown zpoza nich slyšel výkřiky, ale nemohl ty dveře vyrazit. Nenechal se však odradit a prorazil si cestu holým horským masívem, aby zachránil mladého trola, který byl uvězněný uvnitř. Nerozbitné dveře vyrval ze závěsů a od té doby je nosí. Stejně jako v případě spousty ostatních legend, které kolem něj kolovaly, se Brown od srdce zasmál, když slyšel zrovna tento příběh. Ale než aby takové historky popíral, sám je přijímá. Proč by se měla pravda plést do cesty povzbuzení ostatních, aby vykonávali štědré a laskavé skutky? Ať už svůj štít našel ve skutečnosti jakkoliv, brzy na to se vydal na posvátné místo Rákelsteik, kde se shromáždila spousta kmenů, aby si poslechli slova samotné avarosanské válečné matky Ashe, která je prý vtělením samotné Avarosy. Tam spatřil Barbara Trindaméra, který se zoufale snažil prokázat svou hodnotu tím, že krutě zmlátil každého, kdo se mu odvážil postavit. Brown si všiml, že Trindamér je čím dál tím nespoutanější. Během jednoho duelu byl tak pohlcen běsem, že už to vypadalo, že svého soupeře zabije, i když už zvítězil. Brown se rozhodl, že už to došlo dost daleko a s pozvednutým štítem se postavil před skoleného bojovníka. Trindamér do této neproniknutelné záštity sekal a dorážel. Když se barbar konečně uklidnil, Brownova dobrotivá povaha si ho získala a zanedlouho se oba smáli a připíjeli si vzájemně na zdraví. Někteří dokonce říkají, že to byl Brown, kdo Trindaméra jako první představil Ashe. Barbar si ji později vzala za manželku a stal se jejím jediným krveprísežným. Brown se nehlásí k žádnému konkrétnímu kmeni, neboť celý Freljord vnímá jako zemi sourozenců. Přesto v Ashe vidí někoho, kdo dokáže ukončit několik staletí staré rozepře mezi freljordskými kmeny. A Avarosané ho neformálně přijali do svých řad. Brown sní o tom, jak často říká dětem, které ho obdivují, že jednoho dne bude Freljord sjednocený jako jedna velká rodina. A pak bude moct jít na odpočinek a stát se skromným pastevcem porů. Ačkoliv Brown nepovažuje nikoho za svého nepřítele, měl od okamžiku, kdy začal nosit svůj štít, několik roztržek s ledovou stráží. Nechápe, proč vůči němu chovají zášť, ani proč se tolik zajímají o to, co sebou nosí.
Všichni ve Freljordu ví, že čím je troll ošklivější, tím dokáže mít větší štěstí a být prohnanější. Orn nic z toho bohužel nevěděl. Špindla Bož Ohizda byl ten nejstarší trollovec na světě. Chlupy na hrudi měl tak dlouhé, že se mu pletly do skroucených palců u nohy. Fuj, často přes ně zakopával a zlomil si nos, který byl tak bachratý a pokřivený, protože si ho zlomil už tolikrát. Také měl jen dva neskažené zuby, jedno oko šilhavé a druhé ještě šilhavější. Jeho baculaté tělo bylo pokryté vředy a bradavicemi. Ani vám nebudu říkat, jak páchl. Postav mi dveře, které navždy uchrání moje poklady před zloději, řekl Špindla Bož Ornovi před krbdomem. A já ti dám 10 sudů své trolovice. Je to rodinný recept. Orn svého hosta poslal pryč, ale Špindla Bož mu strčil nohu do dveří, aby je nemohl zavřít. Orn nechtěl, aby mu trolovi mozolnaté palce poničili nátěr, a tak tvora pustil dál. Vsadíme se, řekl onen skutečně nehezký troll. Ten, kdo dokáže vypít soudek trolovice dřív, bude tomu druhému něco dlužit. Jestli pak odejdeš, tak dobrá. Orna v závoru v pití ještě nikdo nikdy neporazil. Aspoň se napijeme, odpověděl Špindla Bož a usmál se tak, až se jeden ze sloupů v krbdomu skřivil. Když se Orn otočil zády, troll do jednoho soudku hodil úlomek pravého ledu a podal ho svému vyzivateli. Bujaře si přiťukli po Freljordsku a napili se. Ornovi přišla trolovice zředěná a nechutnala mu. Špindla Bož už měl ale půlku soudku v sobě. Jelikož Ornův soudek byl skoro ještě plný až po okraje, zaklonil hlavu a pil tak lačně, až si myslel, že se utopí. Ale Špindla Bož práskl svým prázdným soudkem o stůl a říhl si, až toho oheň v krbu zezelenal. Orn se rozkašlal a vyprskl. Co se děje? Škádlil ho Špindla Bož. Ty se dusíš? Orn si pak ve svém pití všiml pravého ledu. Ten postupně tál a trolovici ředil. Nehledě na to, kolik toho vyloktal, pravý led to vždy doplnil. Jednou rukou soudek rozdrtil. Ty jsi podváděl, řekl Orn. Jeho rozhořený hlas vyvolal zemětřesení, které potopilo několik ostrovů. No jistě, jakou jinou výhodu by takový ošklivý troll jako já měl proti mocnému Ornovi? Popravdě řečeno, ti nejošklivější trollové mají skoro všechny výhody světa, ale Orn moc času s ošklivými troly netrávil, takže to nevěděl. Dohoda je dohoda, připomněl mu Špindla Bož. Moje slovo je tak pevné, jako moje kladivo, zaprůčel Orn, i když si podváděl. A tak Orn dřel celých 10 dnů a vyrobil ty naprosto nejlepší dveře, jaké kdy kdo vyrobil. Ozdobil je beraní hlavou, jakou měl on sám a jakou viděl v srdci Freljordu. Dveře byly netečné vůči magii i zlodějům. Na Špindla Boše udělala kvalita dveří takový dojem, že se nezmohl na jediné slovo, což je na trola velmi nevídané. Orn dveře připevnil před trolovou jeskyní, která byla na vrcholku Trolovy hory a ve které si všichni ti nejošklivější trolovci v dějinách uložili své poklady. Orn se smručením odpotácel a nechal Špindla Boše, aby se kochal svými novými dveřmi. Když se Špindla Bož opět probral, uvědomil si, že už uplynul celý den od té doby, co naposledy počítal své zlato, a tak ho zachvátila úzkost. Jenže nemohl přijít na žádný způsob, jak ty dveře otevřít. Vůbec žádný. Špindla Bož to zkoušel hrubou silou, dveře s beraní hlavou se však ani nepohnuly. Pak zkoušel sloupat barvu svým smrdutým dechem. Se dveřmi to opět ani nehnulo. Nakonec zkusil vyrvat panty ze stěny jeskyně, ale žel, dveře byly k hoře přikovány tak pevně, že si troll akorát pohmoždil ramena, jak s nimi třásl. Dovnitř zkrátka nemohl. Špindla Bož se vřítil do Ornovy kovárny. Co je to za podvod? Zařval. Jeho dech byl tak odporný, že oheň ve výhni málem vyhasl. Žádný podvod, opáčil Orn a rozmíchával plameny opět k životu. Řekl jsi mi, abych ti postavil dveře, které by tvé poklady ochránily před zloději na věky. A to jsem taky udělal. Tyhle dveře budou stát déle než ta hora, na které jsou. Nikdo je neprolomí. Udělal jsem je přesně takové, jaké jsi chtěl. Ale já nemůžu dovnitř, křičel Špindla Bož. A nic jsem ti neukradl. Čas je cennější než zlato,
řekl Orn. Takže si zloděj a moje dílo je stejně tak dobré jako moje slovo. Špindlabo se celé roky snažil dostat zpátky ke svému pokladu, ale dveře se před ním nikdy neotevřely a klíčovou dírku ani nenašel. Po každém pokusu na něj dveře s beraní hlavou jen zírali, jako by mu navěky připomínali, jak tehdy Orna podvedl. A když budete pozorně poslouchat, vysoko v horách můžete před každou lavinou zaslechnout úzkostlivé kvílení starého Špindlabože. A to až dodnes. Nechceš, aby ti vyprávěla nějakou pohádku? Ale babi, na to už jsem přece stará. Nikdo není moc starý na to, aby si nemohl vyslechnout dobrý příběh. Dívka si neochotně zaleze do postele a čeká. Ví, že tuhle bitvu nemůže vyhrát. Za okny kvílí vítr a stáčí padající sníh do ďábelských vírů. Tak která to bude? Co takhle tu o té čarodějce? Ptá se babička. Ne, tu ne. A co takhle nějaký příběh o Braumovi? Dívka souhlasně přikývne a stará žena se usměje. Těch je veliká spousta, tak kterou? Moje babička mi často vyprávěla o tom, jak Braum zachránil naši vesnici před obrovským drakem, nebo jak jednou, to už je dávno, sjel po lávové řece. Nebo už jsem ti vyprávěla, jak Braum přišel ke svému štítu? Dívka zavrtí hlavou. Oheň v krbu praská a zahání meluzínu. Inu dobrá. V horách nad naší vesnicí žil byl jeden muž jménem Braum. Staral se hlavně o své malé hospodářství, kde měl spoustu ovcí a koz. Ale byl to ten nejmilejší člověk na světě. Vždycky měl na tváři úsměv a pro každého si našel vlídné slovo. Jednoho dne se však stalo něco hrozného. Nahoru se vydal mladý trolý chlapec. Bylo mu asi jako tobě. A narazil na tajnou chodbu vytesanou do skalního úbočí. Vstup střežily ohromné kamenné dveře, do jejich středu byl osazený úlomek pravého ledu. Když je otevřel, nemohl uvěřit vlastním očím. Spatřil sál plný zlata, drahokamů a všech možných pokladů, na které si jen vzpomeneš. Netušil ovšem, že to byla past. Ledová čarodějka ty dveře proklela a jakmile jimi ten mladý troll prošel, třesk! A uvězněli jej uvnitř. Ať se snažil sebe víc, nedokázal je otevřít. Jeho volání naštěstí zaslechl jeden pastýř, který hnal kolem své stádo. Svolal na pomoc lidi ze širokého okolí, ale ani ti nejsilnější válečníci s dveřmi nepohnuli. Rodiče toho hocha byli celý zoufalí. Ozvěna nářku jeho matky se snášela z hory do okolních údolí. Už se vzdávali veškeré naděje. A tu se k ním z nenadání donesl vzdálený smích. Braum zaslechl jejich pláč a sešel dolů z hory. Vesničané mu pověděli o tom trolím chlapci a o kletbě, která jej uvěznila. Braum se usmál, pokýval hlavou a přistoupil k tajné chodbě a podíval se na dveře. Zatlačil, zatáhl, udeřil do nich, nakopl je, dokonce se je pokusil vyrvat z pantů, ale dveře se ani nehnuly. Ale vždyť Braum je nejsilnější člověk, co kdy žil, zvolala dívka. Bylo to opravdu zvláštní, kývá babička souhlasně hlavou. Řadu dní a nocí seděl Braum na balvanu s hlavou v dlaních a snažil se něco vymyslet. Vždyť šlo o život dítěte. A když vzešlo slunce po páté, jeho oči se rozzářily a po tváři se mu rozlil široký úsměv. Když nemohu jít skrz dveře, řekl, budu muset projít. Dívka se zamyslí a oči se jí náhle rozšíří úžasem. Skrz horu? Ano, skrz horu. Braum vyšel až na samý vrchol a začal se ranami pěstí probourávat směrem dolů. Jeden úder střídal druhý a balvany létaly vzduchem, až zmizel hluboko v srdci hory. Skála se začala otřásat, vesničané ani nedutali. Když se oblak prachu rozptýlil, spatřili Brauma, jak stojí uprostřed pokladu a v náručí drží zesláblého, avšak šťastného trolího chlapce. Já věděla, že to dokáže. Neměli však čas na oslavy, vše se začalo třást a bortit. Braumův tunel narušil skalní klenbu a ta se teď propadala. Braum neváhal, popadl očarované dveře a pozvedl je nad hlavu jako štít, aby se ochránil před tříštící se horou. Když bylo po všem, nenecházel Braum slov.
Na těch dveřích nebylo ani škrábnutí. O jejich zázračných schopnostech nebylo pochyb a od té doby nosí Brown tento čarovný štít stále po svém boku. Dívka sedí na postýlce a stěží skrývá nadšení. Babičko, povídá, vyprávěj mi ještě něco. Stará žena se usměje, políbí na čelo a sfoukne svíčku. Až zítra. Musíš se dobře vyspat a takových příběhů je strašná spousta. Na Freljordu pocházíme všichni ze stejné rodiny. A jako všechny rodiny spolu bojujeme. Nezastavuj se! Dožeň ostatní, my je zadržíme. Sestřenko, musíme odtud. Nemůžu se hnout. Stoj! Dobře ho vychovej. Pojď, maličký. Na Freljordu nás boje rozdělují, ale přežít můžeme jen společně, jako rodina. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.